Ztratila jsem klíčky od malej světničky, kdo jich má, ať jich dá, dostane bubičky. Jači jsou to kašení, panáčkové v jačmení pána Polesného. Nebyly by to ty správné josefovské hody, kdyby je nezahájila podlužácká beseda u cymbálu. Asi už správně tušíte, že ani letos tomu nebylo jinak. Na výletišti pod Zeleným se sešla celá řada hostujících souborů, ovšem zahájení patřilo domácím. Hody vlastně jsou kvůli tomu, k čemu je jako vysvěcený kostel. Náš kostel je teda vysvěcený ke všem svatým, ale to je v listopadě. A jelikož kdysi tady vůbec nebýval sál, tak se to přeložilo teď jakože na léto. No a v čem to spočívá? No tak je to vlastně taková oslava práce, protože tehdy se oslavovalo jakože konec práce, ukončení práce na poli. No a pro nás je to taková oslava, protože včil jsou žňáře, takže ukončuju se žňa. Už se to posunulo, no a takže vlastně je to také takové ukončení jakože těch žiní a taková oslava té žňové práce. Myslím si, že ty hody prostě jsou taková odměna za práci na tém poli. Ono dneska sice už se tak nedře na tém poli, jak spíš to byli třeba naši rodiče, ale přesto vinohrady a všechno pořád každý rok dávají práci celý rok, že musíte tam pracovat od jara do podzimku, protože bez toho to prostě nejde. Takže to jsou takové, jako já bych řekla, že hody je odměna za práci prostě. Vy jste vedoucí mužského souboru, tam připravuje si každý rok jináčí vystoupení na hody? No, máme vždycky jako vystoupení nějaké jiné, ať zpíváme u nás nebo někde jinde, tak po každé máme úplně jiné písničky. Jako umíme jich, co se to tak počítá nedávno, tak jich umíme kolem 70. Takže vždycky z toho něco vybereme, záleží na ten. Když nám dojde něco narychlo, tak vezmeme něco, co umíme dobře. A když tak třeba loni jsme se učili úplně novou písničku, jmenovala se Hodová, to nám složil jeden kolega tady ze sboru. Takže máme vždycky třeba něco nového a někdy zas máme starší věci. Záleží na tom, kdy to potřebujeme. Takže jestli tomu rozumím dobře, takže si skládáte i vlastní tvorbu. Ano, máme i svoje písničky a máme také kamaráda z Čejkovic, Jaru Nováka, a ten nám skládá také nějaké písničky. Máme třeba, já nevím, josefovské budečky, ty třeba budeme teď zpívat na Potvorovsku, na Hody v srpnu. Nebo máme s námi jednu dědinku, to je o Josefově, to byla taková naše hymna, ze začátku jsme to zpívávali hodně, včel už to teda tak jako zpíváme, no když jedeme někde preč, třeba jsme to teď zpívali v Petrželce, na Slovensku a tak, jako máme jich pár takových, jakože i o Josefově. Program vymýšlíme ve spolupráci s paní Lidkou Klubusovou, která vede náš mužský sbor. A vlastně chlapi jezdí zpívat po okolních vesnicích, takže vždycky se domluví, který sbor na ten rok pozveme z řad mužských sborů. Pak kontaktujeme i nějaký mužský sbor a je důležité na tomto programu i nějaké solové zpěváky, takže i tady v okolí i místní zpěváky, aby to bylo pestré, každý rok trošku jiné. Na pódiu vystoupili folkloristé z dalekého okolí, ale samozřejmě nemohli chybět ani domácí zástupci. Viděli jsme vystoupení napříč věkovými kategoriemi, a to jak v solovém, tak sborovém zpěvu. Já jsem nad tím přemýšlela, v Josefově jsme asi opravdu měli premiéru, my už jsme to tady domluvili s pořadatelama někdy před třema rokama, ale bohužel nám do toho vyšlo nějaký zahraniční zájezd, že jsme se nestihli vrátit, takže asi opravdu jsme v Josefově poprvé. Je to tady hezké, příjemné. Já jsem sem jezdila za mladá, za Svobodná, na Hody, to byl ještě tady kousek dál u hospody a vždycky to tady bylo fajn a myslím si, že pořád je. Na dnešek jsme si připravili pásmo na trávě, je to pásmo, které mají děti rádi, je to společné pásmo větších i menších dětí, myslím, že se celkem povedlo. A jaké plány má Poměnka do budoucna?
vzpomínkama. Teď ještě nemáme prázdniny. Zúčastníme se za 14 dní v Břeclavi akce I Love You Jižní Morava. Také tam připravujeme nějaké vystoupení, potom jsou Tvrdonské hody, takže půjdeme do průvodu pro Stárka v pondělí na hody, jak je to teď zvykem po těch obcích. Potom si dáme chviličku prázdniny, ale hned na začátku září se musíme znovu sejít, protože nás čeká nějaké vystoupení doma ve Tvrdonicích a jedeme ještě na jeden festival do Nových zámků na Slovensko letos, takže musíme tam oprášit a připravit program vystoupení. Kulturním večerem provázeli Lucie Hnidáková a Martin Klubus. Já se zeptám, jakým způsobem se připravujete na moderování předhodovního zpívání? Upřímně nijak. Ono to tak je, že tady je plno práce, nestíháme, takže jsme tady ještě do odpoledňa, doděláváme různé věci ze zelený, musíme pozametat holky, pouklízat stole a tak. A dojdeme doma dom splavení, dáme si sprchu, oblečen se do kroje a jsme tady. Tak my to vždycky víme už hodně dopředu, že bude válka, ale stejně to chystáme na poslední chvílku, sejdeme se na generálce, která je pár dní před tím vystoupením a program si dopisujeme těsně tady před tímto vystoupením a zkoušíme si to, něco si zkusíme tady a spíš jedeme na ostro.